Dámy a pánové, naším dalším hostem je Václav Bural. Václav Bural dokonce vystupoval jako protagonista takového dokumentárního filmu o bezdomovce. Seriál to byl. Kde vy jste hrál bezdomovce jako ale bezdomovec. Ne, to už jsem bydlel, ale je to vlastně, dejme tomu, takový videoprůvodce, jak právě přežít na té ulici. Ale jak dlouho jste předtím byl na ulici? Čtyři roky. A jak jste se tam dostal? Všechno je řečeno vlastně v dokumentu, ale... Ne, tak my ho tady nemáme, nebudeme se teď poušet. Ale úplně jednoduše to bylo vlastně proto, že víceméně jsem bydlel akorát na dobrý slovo, jak se říká. Aha. A bohužel tam byl problém v tom, že pán, který mi to pronajímal, tak měl, dejme tomu přítelkyni, trochu symetriku. Aha. A ona, aniž on by o tom věděl, tak začala nabízet ten byt k pronájmu. Tam, kde jste vy bydlel? Ano. Aha. No a on se to dozvěděl až posléze, když už byly podepsané smlouvy a já měl 10 dní na to, abych zmizel. Jo, čili on vám řekl, že musíte pryč, protože ona to pronajala. Bohužel. No a vy jste šel pryč a neměl jste kam? Neměl jsem kam, protože... Pardon, a vy jste přišel z Mimopražskej nebo... Mimopražskej. Já jsem původně ze severozápadu. Ze severozápadu. Teplice, Ústí, Krupka. No a vy jste teda neměl kam, tak jste uvíznul na ulici? Ano. A kde? No, ze začátku v Krupce a posléze potom jsem si říkal, že tam už jako a v Krupce taky není. Byla parta nějakých bezdomovců? Jako pár jich tam je, ještě doteďka, ale není to takový, jako je to tady v Praze. A tady, když jste teda si řekl, že půjdete do Prahy, ano. Tak to bylo lepší než v Krupce? Určitě. Jo, v čem? No tak hlavně Krupka je celkem malý město, no. Něco kolem 15 000 obyvatel. A není tam taková možnost najít takový spousty jídla a různý ošacení a takovýhle věci. A jak dlouho jste teda z ulice? Z ulice už jsem čtvrtým rokem. A co děláte teďko? Teďko momentálně pracuji ve stavebnictví. Jo. No. No a když jste teda přišel, tak říkáte, tady ty zdroje byly lepší. Ano. Jídlo. Třeba jídlo, to jsem umíral s paní Ivanou, tak to není takový problém, ne? Ne, tady v Praze ne. V Praze ne. V Krupce je to horší, jo? Tam je to horší. A tady vy jste chodil kam? No tak my jsme se pohybovali tak nějak všeobecně. Já jsem třeba hlavně jako často docházel do Naděje na Hlavním nádraží. Taky Hlavní nádraží? Ano. Čili to Hlavní nádraží? To je takový středobod. To je takový, no. To je takový odrazový můstek. Bezdomovců jako. Nebo hlavní místo. Víceméně. A pořád ještě? Nevíc? Pořád ještě. Jo. Pořád ještě. Přestože to tam, a tam je policie a modernizované a tak dále. Ale i tak je tam obrovská koncentrace lidí bezdomova. Jo. Ono taky vedle jsou ty vrchlické osady, takže oni se tam můžou tak přesunout. No a čili vy jste se pohybovali, kde jste říkal? My jsme se pohybovali na Hlavním nádraží, u té Naděje, posléze potom na Praze 5, nahoře na Valtrovce, tam jsme měli i skvot. Aha, ve skvotu. Pak jsme byli i chvíli na Kobylisích ve skvotu, to byla dokonce třípatrová vila. No a tak vy jste byli ve třípatrový vile, jo? Bylo nás tam dohromady asi 15. Jo. No ale tak vy jste mladej, že jo, tak ono, to vaše společenství bylo asi těch mladších, nebo to bylo? Ano. Jo. A to se liší nějak, ty mladší a ty starší? Vesměs je to akorát stejný, liší se to akorát věkově s tím, že ty mladší tak mají větší sklony k tomu dělat peníze ilegální cestou. Dělat peníze ilegální cestou, jakou? Většinou krást po krámech. Krás po krámech. Jako vzít tam nějaké věci. Například. No, například. Co drogy? Mám s nima zkušenosti a jsem rád, že už jsem dlouho čistý. Jo, no ale tak tam se asi užívají dost, ne? No. Řekl bych, že úplně standardně a spousta lidí, i která bydlí, tak bere drogy, akorát to na nich není vidět. Na té ulici je to víc vidět. No to vím. A ne, ale jak se k ním dostanu, tak to stojí peníze, ne? No, na to právě chodí na ty krámy. Aha. A na ty krámy, no. A jaký krám například? Nemyslím, abyste ho popisoval přesně, no, ale typ krámu. Nejmenovaný řetězce je většinou spíš větší obchody. Jo. Než nějaký malou obchodníky, jo, tak spíš jako větší obchodní jo, řetězce. A tam se něco ukradne přitom. Tam se to naloží do batohu nebo takhle. Jo, už chápu. No. A to se krade kvůli tomu, aby byly peníze potom na ty drogy případně? Posléze. Že se na to drogy, prodá někde? No, přeprodává se to potom menším překupníkům. A kdo to koupí? Malou obchodníci některý. Čili vy to nosíte z velkého krámu do malého krámu. Ano.
Takže to je takový transport zboží. Víceméně. Jako... My jsme vždycky říkali, že my nekrademe, my přemysťujeme. A co ty partnerské vztahy? My jsme to tady probírali s paní Ivanou. Jsou tam, nejsou teda tak rozšířený, jak by člověk čekal, ale jsou tam. Dokonce mám pár známých, který už jsou spolu asi čtvrtým rokem a mají dvě krásné zdraví děti. Teď se zrovna přestěhovali do novýho, je to asi 14 dní. A normálně pracují, fungují. A... Jsme tady takový šťastný bezdomovecký příběh. Všichni už jsou zní, doma, no. Všichni jsou spokojení, ale to je jaksi malý procento z té masy, ano, asi, ne? Ano, to je mizivý procento. Tony, vy víte, kolik je v Praze bezdomovců asi? No, ty odhady se liší, ale bývá to... Teďka momentálně vyšla nějaká nejnovější studie a tam mluvila o nějakých 35 tisících v České republice. V České republice. No. A v Praze? V Praze to je taky jako hodně různý, ale... Vlastně plus minus, jako četl, co jsem četl teď naposledy, tak tam se mluví o 5 000. 5 000. No a ty partnerský vztahy, poznal jste tam nějakou holku mladou nebo někdo? Jo, měl jsem tam i partnerku jeden čas. A to jste se poznali v tom skvotu teda? Na ulici. Na ulici. Ne přímo ve skvotě, ale na ulici. No a tak byl to vztah nějakou dobu vydržel nebo? No asi půlroční milenecký vztah. Byl milenecký? Byl milenecký. Akorát s tím soukromým na tom skvotě to občas bývá trošku horší. No tak to samozřejmě, protože byste potřebovali svoje patro nebo místnost, to tam asi nejde. No tak v té vile tam to bylo dobrý, tam bylo spousta pokojů, takže tam to nebyl až takový problém, ale třeba na té Valtrovce, tak tam jsme měli pokoje vesměs 3. A jak byste se dostal z té ulice? Já jsem se dostal z ulice s pomocí, my jsme měli na skvotě kluka, který měl nějakého známého kousek za Brandejsem, a on po nějakým zesnulým strejdovi tak chtěl předělávat barák. Aha. A potřeboval s tím pomoct. Nějaký lidi na práci. A přijel za náma s tím, že nám nabídne peníze, bydlení. Všechno. A takhle práce. No ale všichni nejsou ochotní takhle. Ne, všichni nejsou. Všichni ne, že jo, čas. Tohle to se stává spíš lidem, kteří už jsou na té ulici právě jakože x let, tak začnou stagnovat a už ani jako nemají potřebu se zařadit nějak zpátky do systému, protože ví, že tamhle mám v pondělí hromadu jídla, tamhle mám ve středu tabák. Zařídí si všechno, co potřebuje, a když k tomu má třeba skvot nebo místo, kde složit hlavu, tak mu to stačí. No ale pak je věc, jako je zima třeba. Ta bývá horší. Jestli k tomu můžu říct, u nás vlastně u těch bezdomovců, ať jsme jaký jsme, je chyba jedna. V zimě se těšíme na jaro, léto. To já taky, jaro, já jsem domovec. Si slibujeme všichni, jak budeme se snažit bydlet. No, jaro, léto je pryč a nebydlíte. Jste tam furt stejně, takže to je ta chyba právě nás, a to ne, že jenom moje, prostě hromadně. Myslím si, že je to všeobecný. Že furt jenom prostě mluvíme a nikde nic. No a tak ona ta zima musí být obzvlášť krutá. No, tak jako pro ženy kort. No, ale pak jsou ty různé pomoci, armáda, spásy a tyhle ty nocležení. Když si to tolik nebylo. A teď si vemte, že já jsem si vyprala ve Vltavě. No. A já bych to tady předvedla, ale asi nemůžu. Co byste chtěla předvídat? No, že jsem nemohla ani pokrčit kolena, protože já ty kalhoty vzala na sebe. Aha. A chodila jsem jak prkno, protože mě by praskly a já jsem jiný neměla. Jo, že jste si je mokrý vlastně musela vzít v zimě. No přesně, a jako taky jsem to omarodila, měla jsem zánět močového měchýře, průdušky, prostě všechno jsem... No ale vy jste jako měli pak příležitost jít někam do těch noclehárn, když jsou mrazy nebo něco, ne? Já ty noclehárny nebrala, já jsem akorát na Hermesu spala a tam se nedalo dýchat, to je malá kajutka. To máte takhle, tam se neotočíte skoro. A stejně vás tam okradou, tam nemůžete mít nic. Na Hermesu? Ano, na lodi, ano. A to je pro bezdomovce? A to je pro bezdomovce, jenom české národnosti, bohužel. Tam nikdo jiný nesmí. Nesmí z vás cítit alkohol, že jo? Aha. To dávají foukat, ale... přesto vás tam okradou, říkáte? Okradou. Necháte si to tam, jdete se vysprchovat, což máte povinně jako žeton. A prostě nemáte. A nezajímá to nikoho prostě. Musíte si to hlídat. Vy jste to taky zažil tohle? Že... Já jsem tohle to nezažil, mně se to teda vyhlo a já jsem byl akorát tenkrát jednu zimu, tak jsem strávil na noclehárně asi 3 noci. Jinak jsem právě měl svým způsobem to štěstí, že jsme měli skvot a tam člověk má peřinu, deku a, no a dneska teda vydržet. Dneska bydlíte sám už? Dneska nebydlím sám, bydlíme s partnerkou a máme 16-měsíčního kluka. Prosím vás, no to je krásný. Takže máte úplně řádnou rodinu? Víceméně se to tak dá říct.
A partnerka to je nějaká jiná partnerka? Ne? To je jiná partnerka. A ona ví partnerka? Ví. Jo? Ví. Ona má zná moji historii, no. No tak to je krásný, tak jste šťastný. Dá se to tak říct. Václav Bural.